Tu je záznam ze streamu, jak jsem porazil prvého bossa a dokončil chapter 1. Čekaj, ne. Magic? Už to nejde. Tak to je špatné. Tak to je špatné. I see that I cannot defeat you. Čo sa říká? Já nevím. I have grown from your long battle. Jo. Light, oné svetelníci. Ja, Per Sharps. Ja som byl tu Truel. Pravda je, že to není vždycky túto cestu. Vy mladí ste máte pravdu. Prosím. Nechajte mi dať do fakes moje zbranie. Musí byť nejaké vyriešenie. Kam na úzka. OK. To nepadám, ako chcete. Jsem šťastná, že si začínáš, že prostě začínáš, jak to mám řeknout, začínáš, si to začínáš uvědomovat. A umrl jsi. I apologize, I'm... Nejsem použitý, aby jsem prostě bojoval tak. Moje tělo oslabuje. Neříkaj další slovo. No, nahýluje, že? No jasne. Ja sa vedel, že ho len tak nezabijeme. Ja si to moc dobre vedel. Keď tady proste nie je žiadna cesta, ktorú sa môžeš rozhodnúť, či ho ty chceš zabiť alebo nechceš, tak by bylo jasné, že proste ho nezabijeme určite. Proste keď ty sa nemôžeš sám rozhodnúť. Mne to bylo jasné. No už. Jak sa cítiš? Kuchníme sa. Ja si to vedel. Nikdy lepší. Ty! Rekla jsem, že můžeme skrýt? Osper meet the heroes. Ach bože. Já jsem věděl, že ta sprostá Ralsei mu nemá dávat ten heal. Tak vždycky jsem měl v té hlavě, že prostě jak můžu prostě zrazu být kamaráti s někým, kdo jim chcel předtím prostě ublížit. To jsou tak demetné bytosti toto v této Undertale, v této Deltarune, to jsou tak blbci. Strašne dementi toto. Nemôžeš ani povídať? Malý nedáno. Nechaj ja povídať oni. Dajem si to. Tichý! Ľudé mňa nasírajú. A presne toto isté rekla aj Zuzka na začiatku. Je konec. Aha, tak ne. Aha, tak ne, hej. Idz do fakes od mojho kamaráda. Hehehe. Alebo co? Najprv musíš si rozmyslet, alebo môžeš proste to. How excited I am Lightner. Svietelný. Žádný hit od tebia mňa nemôže zabiť. Ty mňa nemohla zabiť. Proč neurobíš svietelný? Počkaj! Počkaj! Môže ťa zabiť. Môže ťa veľce ľahko zabiť. Pretože je mu ten plášť, co měl, tak odplával. On nemá ani tú jeho zbraň. On nemá ten jeho plášť, ktorý mu dodával tú onu. A nemá ani tú jeho zbraň, co mu z toho brucha trčala. Až teď pusí tam na ten bruch. Ještě to strašne divné. Proste nemá ani jednu z toho. Takže môže ho zabiť. 100% ho môže zabiť. I son, how much you really care. Naha. Takže co je tvůj plán potom? Vyprávět se do smrti? Jsi blbý ten světelník. Váže si myslíš, že máš nějaké co nevět, že máš nějaké prostě věci, které mě mohly přesvědčit, že já bych tě nezabil. Prosím, počkej chvilku. Počkat na co? Co to bylo? Aha, a potom zrazu
moc spalí. Proč ty malí... Ty sweet, prostě ty sladký malý dýňo. Ten zaspál. Hej, kedy jsi v pohodě? You might just hear someone you care about too. Všetci, jste OK? Lancer, hej. Promiň, něco jsme trochu jsme. The fucker tvojeho oného tatku. To je v pohodě. trochu jsme ublížili ty vole tvojemu tatkovi. To je bohu, to zastává. Co? To je v pohodě, to zastává. Já prostě jsem výpad, jsem došel, aby se varovat vás, jú. Ty vyšašci. I informed the guys you were fighting my dad's, but... To je debil. Ježiš, ty idiot! Ale instead of... Yeah, Gary Lee, we'll need to help you. Everyone just... got the freak out. Now they appear to be, Vypadni to do rýdy, vypadni to do rýdy! Je to táto? To je šprt, ne? Kedy Zuzka, já... Doufám, že se uvidíme zase... znova. Se tě šošme v tu Zuzku. Tak to je to prdelý úplně, ty vole. A co jde, to fakt je... This time I will make you lots of yummy cakes, okay? To je z toho pevpary. Jasně, kámo, haha. Díme už do fakého táto, let's go Chris, no dobrý nápad. Krásnučký. Jdeme. Tu jsme u ty fontány? To tak skoro? Is this the fontána? Je to ta fontána? Ty vole, to je brutál. Do know how, but... It feels like we stumbled into... something really important. Didn't we? Ok, tady není žádná... žádný čas na myslení o tém, včil. Právě včil. Je čas jít tom. Že, Chris? Jdeme. As you stood in front of the fontána. Já si se postavil před tu fontánu. Zasítil si něco špatné, něco divného. It was as if, bylo to jak tvoja duša by se prostě klovovala, by svícila. Co to je? Co to je? To je dokonalé. Co to je? To je brutál. Konec první kapitoly? Je to jasné. Je to konec první kapitoly? To jsou v té šatníku už! To jsou určitě v té šatníku. To jsou to prostě v tém šatníku a v čem najdu tu světlo. Co stalo? Nevidím. Hej, kuchni se. Co to je? Aha. Nepoužívaná... Já jsem se dostali. Už jsou znovu na světě, už to je pora. Hej, Chris. Co se právě stalo? Že nebyl to sen alebo něco. Byl to? Já to vlastně sen, co to celé se zabudelo. Jak jsem říkala. Pojď prostě řeknout Alfisovi, že jsme nemohli najít žádné cosi. O, to už je konec.
To slunko už sa, už proste, už zapadá. Všetci už museli dom, chill. Guess Alphys ví lepší, než Ask. Co? To je tá, no. Kam sa videu? Well, guess we should go. Pau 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 pau. Proč? Proč je zrazu zdejne? Však to slunko už zapadalo. The fuck. Môžem vidnúť? Jo, môžem. Tady úplne zapadá slunko, úplne... Vtáci spíbe, upočúvaj mňa úplne hen, úplne tmavo. A tady? Pau pau. Ježi, ja to nechápem. Ale táto hudba byla predtým v Snowdin Towne, ne? V Undertale. Ukáž, vidíme. Čo to tu hrobí, okej. Okay. Co tady deje? To sa nezostalo, okej. Okay. Nemocnica. Tady by měl být ten, jak se říká, takovej tej typke, ten její tatko tady by měla být, tu. Ten její tatko, jo, to je ona! To je ona! Ha, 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 tatko. Nemože, nemožeme, just say, that's to her. Oh my god. Je tady, umrel. No ale, no ale, tak se říká, tak se vypráví, teda tak se volá. Oh, hi Chris, my už se poznají už. Zdravím vám všetkých na streamě. Oh, hi Chris. Aha, dobré, díme. Co je tady? Dobré, nevím, absolutně netuším. Díme. Můžeš do jutra? Jo, jo, to jsem nechcel, okej. Okay. To je window. You just close to blah, aha. Iba za oné, zastrelí žalúzie. Môžu sa už dostať von konečne? Ja neviem, kde ten barak mám. Tady ne? Jo, sme doma. OK, ideme dom. Vítaj doma. Dobre. Užíval si to dneska s tvojím kamarádem. Mimochodem, právě jsem dokončila pečení koláča. Keď půjdeš do postele, bude oné, už bude studený, keď se zobudíš. Dobré, jdeme spát, co jiné? Je go to bed? Co se stane? Rozdělal si se i do postele. Pa-re-re. Druhá kapitola? Peureu. Co stane? Dory ti ne. Myslíte, že se nějaký duch alebo něco. Tam se hněte v té posteli. To co robí? Ježiši Kriste. Já nemůžu se včul bude, že? Bude mi černé na oči alebo něco. Ježiši, já jsem se lekel. Fuj, to je hnus. Fuj, to je hnus. Fuj, to je hnus. Co jde urobiť? On si lehne na koberec, alebo také něco tam urobí. To hajluje? Ježiši Kriste! On si zabíral ono, právě dušu. To je zajímavá hra. Asi tak ti řeknem. To se klece? Jo, to rád do té klece. Tak na to tam má tu klece, aha. Co to, co? Ale prvnou jde zabít tu mámku její. Jo, jo, ano. Jsem říkal, že budu červené oči. Delta Rune. Zajímavé toto. Moc zajímavé. Moc zajímavé. Ho? Tak to je brutál. Co?
ti drve. Tak to je mega, ale ja sú rád, že tady ešte tá čapter 2 je. Na budúce bude pokračovať. Dobre. To by continuous. Boom. Ty vole. Continue to chapter 2. Boom. Co stane? Šmitor do meníčka, lebo ja to ešte, ja tady už chcem seknúť. Však to je oný! Queenin, oný, smích.